Един пътиш, не будем, не будем бегу, як не чалуем. Як се лечиш, а горе, а я по твоим окнам, тихо-тинним окнам, да у на мне капетеш. Галатиш пищу, не, бо ты в чем учишь. Чи ти моя окрепиш, че я по твоим окнам, тихо-тинним окнам, да у на мне капетеш. Ty po ty moja, od tím ješ. To je po Slunsku, no? To je po Slunsku. Nechápu, jako vůbec to tady Pavel povídá. Počkej, já se budu tvářit vážit. Já to nechápu. A dál? Dál bys se tam dostal já nemůžu mluvit. Tome, co ty? Já nemůžu mluvit. I Vinda Fir, paní Kominková by záviděla. Koníčka. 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 Tak nějak ninja. Jediné, já nejsem ožralej tady, jo? Koni a čivava. Koni a čivava. Arme, pamatujete si z toho taxi, nějak ninja. Nějak! Nějak! My vůbec nezbeme. Startovalo na příkaz, nějak ninja. Doktore, doktore, to jsme klidní. Doktore, vole, to jsme klidní. Nějak. Koni a čivava. Konnichiwa. Konnichiwa. I'm Mero. To je asi dobrý vtáč. Já jdu s tebou toto. Check over.